právě ty video našeho Fanlogu. Dneska to bude jako uklízecí spíš den. Jsme poklidit nějaký mašiny. Nějak poklidit, aby to postupně zazimovat. Tak to pomalu pojem mulčováč, nahrnováč, Cambridge, fekál. Všechno to různý budeme uklízet. Máme pak nějakou práci na devítkách. Co, trefíme se tam nebo ne? Snad jo, ne? Tam bylo předtím, tak tam musím trefit i tady, ne? No. Tak, počkej, už má ještě. Takhle. Rukavice hezky. Nožičku. Tak máme dohnojeno, ještě teda budeme mít nějaké louky. A to už je taková takový detail, ale už toho tolik není na těch loukách. Nějaký obnovy, co se budou dělat. A ještě odsud zvednu tu nohu. Tak. Máme vedlou. Vždycky. Máme to všechny hadice. Tak. Jsem to mohl kousek, co? Pošoupnout. No, necháme to být. Jde pod střechou, to je. Dobrý. Tady jsme měli. Tohle odpojení máme. Zub taky, elektriku taky, hadice taky, můžeme dál. Tak jsme zaparkovali, jdeme hodit zase zapřáno Cambridge. Hodíme taky dolů. No, bratře, by to taky tam chtěl dát, ale až to vyklidí řepka. Ty disky bych chtěl někam nahodit, ale ne, že to spálí, ale někam dohodit do hudí. Tak, já musím do Cambridge, he? Zapřáno si nějak vysoko, ne? Pětitonu bychom mohli nějaké hodit pak dolů. Ale i tohle musíme taky smíst, jo. Snad vás taky za fanlogy nebudu nudit. To nebude moc voježdění teď, ale snad vám to moc nevadí. Jo. No ale po piči. Ale telefon mi drží vše, věřím, že si koupím nový,
Tak jakmile spadne, tak bude hned rozbitý, úplně to vidím. Fakt tomu věřím. Tak bude očekat, se nezamažu. Jsou z druhé strany. SMS. Já už tam lezem nahoru. Tak. To je ono. To je Vončo, milá Vončo. Tak. Jedeme nohu. Přítel nechám, stejně po jeden kousek, takže přítel necháme asi, jo, asi to necháme. Tohle jsme se bůhle. Tak. Kam to dáme se, na to můžeme, klidně. To aspoň nespadne. Hodíme to na bok, kvůli dolů. Taký bok. Já jsem si dneska jenom jednu baterku, tak nevím, jak to vydrží tato baterka. Tak se to vydrží, já spochlubu. Tu pětitonu bych chtěl kýhodit tam jednu. Dneska bude jako je uklízecí den spíš, jo. Třeba uklízet, takže jako řeč nepršelo. Ten mulčovač, to musím odházet palety. To jsme loni renovovali na ty SMS disky, teda Cambridge, tak. Takže ty jsou zrenovovaný. Nástavby. Máme jetel zkovaný. Máme ještě vlastně jednu v jámu jsem jetela. A na skřivánku tam máme hromadu. Tady bahno trošku. Taky musím pak smetákem a trošku to smíst. Bahno. Jestli na to dostanu po obědě nebo kdy. Uvidíme. Ještě trošku stavím, je trošku plac, trošku už tady. Trošku se to srovnalo. Tady jsou ty panely. Tak, kam to dáme? Co kdybychom měli před ten sběrák, to bychom klidně mohli, čověče. Ten s tím sběrákem se nikam nepojede. To jsme mohli klidně. Nevyčištěj, s tím se nikdo nepojede. Musím to s pomyslem. Jo, dáme to před to. Myslím, že ničemu nevadí. Takhle. Přesně, to ničemu se nevadí nebude. Zbyláka se stejně nikdo nepojede. No ještě zbytek řepky tamhle, to se bude, někdy říkají, teď se bude někde nakládat. Tak uvidíme, no. Tak. Šup. Žičku, hezky. Máme novou střechu, takže už tady dneska nebude vůbec pršet sám. Tak se budou mít hezky mašiny, budou hezky v suchu aspoň. Tak. Jo, trošku odbrzdí trošičku, maličko. Tak. Povolilo. Tak. A Cambridge bychom měli.
Cambridge bychom měli. A jedeme dál. Tak. Cambridge bychom měli. Odjistíme, jestli si vezmeme svidle. Chtěli jste video s manituem? Tak vám dám video s manituem. Výborné. Tak. A až mám dost psalo, že proč není video s manituem, tak vám udělám radost. Tak, další cestu máme pod rozmetat pod to, pod korbu. To je mokrá. Tak. Šup. Přesuneme paleťáky. Kde je vůbec koště a tohle koně? Jsou někam skvělo, nebo? Já už jde na tom asfaltu. No. A jsme to trošku vykáceli, trošku to prokouklo. Ještě to musíme do zády domalovat. Myslím, že to je pěkný. Jak budu muset umýt ještě tohle to manipulát, protože ani umýt, jelikož tam teče kostka, co ovládá řízení. Ale se to pak křiží. Řízení se pak po chvilce křiží. Po chvilce, no, začne se jak propuští ventily, tak začne to trošku jinak na to zanešit než má. No. Nějak orendat. Tyhle ty, počkej, kam to dáme? Přemýšlím, kam to dáme. Jsou tamhle. Přebudu tyhle aspoň dát pryč, kvůli tomu, že potřebuji mulčováč to přáhnout. Potřebuji mulčováč. Jo, počkej, opatrně. Dobro, blízko k tomu, tvoj. Problém je řešen. To je dobrý. Jak to máte u vás? Co to, si drbeš normálně hlavu, ne? Si drbe na mají hlavu? To je frérka. Jak to máte u vás? Taky takhle uklízíte v podniku, nebo to máte, ne? Nebo to mám? Podniká se vám klid. Tak. Šup. Ono jsou stejně na vyhození, jsou schýlí. Jestli nebude, se spíš dozadu hned. Tyhle ty možná bych tam vůbec vlastně nejradši. O, tady to je jinačí, ne? To už je výzva tohle. Vysoký jalovec. Jalovec. Vydáme se předně asi jo.
vidíme tamhle mety. Ještě dáme sem. Že se to uklidí. To bude stačit, ne? Ještě zvednu pak toho. Ještě pak zvednu. No, tam odvezem tohle. Protože mu dáme to asi mezi toho, ne? Mezi ty větráky, tam bude mnohem místo asi, jo. Tady se ještě půjde použít v pohodě. Eurovky. Musím smeták on uklidit. Nějaká trubka, očkej, jaký by se taky přehrává. Vždycky skrýju, tak. Jo, on se vejdou hezky, krásně. Musím ještě tenhle kurník upravit, musíme někdy. Tak, to dáme na stranu už. Teď nebude potřeba. Co tohle to? Počkej, ještě máme druhou. Ne? Vyšlo. Vyšlo takhle. Tamhle, tak. To je ono. Tyhle myši mi. A tady on myši, dobrý. Trošku ještě. Počkej, to mám smeták. Tam mám koště. Já jsem tam na koště. To použiju, ne, že mám. Rovnou ho použiju. Aspoň trošku takhle smíst. Tady budou ty palety, pod nima nemusí vybordat. Tak, my jsme měli. Tak. Asi zejde se bude hnojit nějaká lokalery, kde se vyvozilo hnojiště, co bude dělat obnova. Takže se pohnojí z hora a bude pak se zase GPS s ječmenem a trávou nejspíš. Vždycky každý rok, aspoň dvě louky, aspoň si vždycky uděláme. Postupně se to obnovilo. Páčíte se mi, že ty louky se prostě po čase, když tam třeba není hnůj, nedává moc, tak jsou prostě po čase úplně mrtví. No. Není tam moc toho materiálu. Yeah.
snad to nespadne, ale nemuselo by. Ne, to nesu. Máme se taky vysoký debíle. Snad ne, tady jde za tím, tak by to nemuselo foukat, jak víte. No, myslím, že to stačí, tam to už nebudu muset odrovnávat. Myslím, že tohle už ne, ne. Ne, to už tam necháš, tak to je pak ještě srovnat. Tam tady stejně to asi povedu tomu nejspíš rozřezat. Obracák musíme a nejspíš jde baterka kudy. Obracák musíme ještě. Ještě tam musí dát. Kárku bychom mohli jaké schovat klidně. Jo, ale když jdeme teda zametat, trošku je bordel, jakož teď stáhá močka a tohle. Teď je trošku vytáhl bahna, tak to je potřeba trošku poklidit, trošku aspoň smíst malinko, jestli to půjde. Ať by ještě se netáhá do vesnice bordel. To je maják. Vezmeme to asi od silnice. Tak od hlavy, jak je hlavní. No, žádný teplení, ale zase aspoň není zase žádná zima, je tak akorát. No. Není to nic hrozný. No. To vezme, no, až jenom až tamhle. Tady. Vy o tuto vezmem. Jdeme od pržní ramena. Tak. Jo, za chvíli, kdyby byly cesty, tyhle práce by byla paráda. Ještě fekálem by to chtělo jinou před potom. To je úplně hot, úplně baráda už. Kdyby hodně zapršilo, by jaký pomohlo. Jinak, no, konec sezóny už se velice blíží. U někoho ještě ne, někdo ještě vohrává řepu. Nebo se vorá, nebo prostě se zakoučou nějaký práce. A už to asi už zase začne zima, jako každý rok, no. A ne, že se znova, furt dokola. Jestli to spíš nerozmytlíme, no, uvidíme. Stala třeba věta. Pustíme Michala. Může projet. Stalo se nejen zpátky hezky. Jo, pak to ještě umej, to bude dílo tohle. Jo, fakt by to se ještě hodilo fekálem a jen tak to i spláchnou vodou. Bylo by to eňoňoňo. Podniku nám městy moc nejde, protože nemáme moc rovných ploch, takže tam to je takový jenom, že to aspoň trošku setřu, postáhnu a
to je nic moc, no. I na začátku to jde, ale... aspoň trochu, aby se zase trošku setřelo, aspoň. Co půjde, tak smetu a... to, kdyby fakt bys to hodilo tou vodou do smíst, jen tak to možná. Relativně rovný, tady to ještě vezmu to až tamhle. Ještě rovná, relativně rovná plocha, tak to fakt jako vymete krásně, jako fakt je to čistý, to je paráda tohleto, to je dotační koště. A tam vlastně vepředu ten box takovej, který se to hází a tím ještě trošku teda občas držu vozem, no, tak to se nenajezdila. Plně jak poznáte, že mi to začne ten smeták házet sem zpátky. Tím poznám, že je ten koš plný. Bychom měli asfaltku, no a zatím ne. Aspoň takhle mu to je znát. Skoro ještě, když se to hází do toho koše, co tam máme, no, vepředu a je hrozně znát. Už to hází pomalu, už to hází zpátky. Jo, už je to plný. Už to nakloníme a odvezem to tam dolů. No je to vypadne, no, to není prostě takový, takové tyhle sračky. Ty vole, se musí kolíbat. Zase máme na to kamení. Tady. K tomu to hodíme. Jo, je to ovládání stejný jako tady na tom joysticku. Jo. Jako když chceš chňapky otevřít nebo zavřít, takže jenom šup. A je to. Jo. Taková pomalá, nudná práce, no ale musí se to udělat, že jo. Je to potřeba. Jo, mám ten nejstálej tlak, takže tady se zase přepnu tohle kolečko na třetí polohu. Dám dolů. A tady tím tlačítkem se pustím a jdeme na stálej tlak a nemusím držet ani jedno to tlačítko. Vše bomba. Což třeba u toho starého manitu a není. Ještě.
Tak jsme začali s vývozem hnojiště, které jsme tam na louky, které budou víc, které budeme obnovovat. A jaspoň to je vyčistí. Včera bohužel nenatočil parkovan, bo co jsem zapřál obracák a co jsem mu dával do toho do haly, když mi došla baterka na GoPro a druhou jsem je doma. Takže jsem vám bohužel nenatočil, tak nevadí, tak snad nevadí. Jenom tyhle louky, ale voda toho má ještě dost. Ještě má co voda. A už jsme na nájezdu. Když se člověk motá jak opice. Je úzký. Je to původně z jámy, no, ale teď je to hnojiště zatím. Třeba do budoucna to bude zase jáma. To si udělá hnojiště jinde. Tady koukám na nějaké dokumenty, tady koukám, takže si zkracuju si chvíli, když na ně čekám, si tady zapnu nějaký film nebo něco a to aspoň utíká. Ještě musím teda vymyslet jinak ten držák, tak to je nic moc. I plánuji ještě takový stolek nějaký z té udělá, stoleček a buď nahoru, že bych se na tu televizi, nebo bych se na to snad, nebo na ten stolek, že bych si jídal. Uvidíme, no. Tohle je takový jenom provizární, jako ten držák. Ještě trupetu budu předělávat, ještě už jsem mám objednaný kompresor na to, OK. Na 6 litrová nádobka na Fabe bude. Kolem, kolik tam bylo? Kolem 8 nebo 10 by to mělo foukat, tlačit, foukat. No. Na to zvědavej. Vybůdává se tam tu trumpetu, ale bude velká kamionácká. Tak jsem na to zvědavej. Ještě tyhle světla chci předělat. Tady vepředu jsou taky občas nějaký blbý kontakt, takže to musím předělat. Uvidím, jestli to nám jiný, nebo to tady jenom připojím pořádně. Pořádně to napájet. To pak musí umejt ten manipulátor, bych ho taky mohl natočit aspoň třeba pak třeba zrychleně. By jaký nemusel být špatný, mám to natočit. Asi toho bude dost, co budu muset natočit. Ale uvidím, co všechno na to všechno. Ale už se na to začne zvykat, je to dobrý. Je to dobrý. Tak uvidíme, jak se to vyvine. Kluk posílal fotky, že má nějaký manipulátor, že to má se inspiroval, jak to má nějaký pěkně vymazlený.
Tak to byla nešukáos. Ty sráči. Já ne, ty jo. Co? Je, už se nechce. Tak to pak jo. Zeptej se Petra, jestli šukal. Špán je to nejhorší pohnojený, ne? Jo, snad jo. To nejklepě o tu voňavku. Previdě. Že ještě to nadzvednu, jak to vku spadne. Tak. A furt padají nějaký ty. A to je bovo. Furt ten hnůj padá ten sklo. Kurně. Véna a véna. Hnojí véna a véna. A buzík. Až tak? Slečno. Jde mi na čuráka, pusu. Uši, to není možný, tenhle. Jeď. To je vůl. Takhle to je, no. O, já bych se asi pro dnešní Farnox s váma rozloučil. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete odběr, cokoliv vás napadne, nebo nějaká otázka, tak napište do komentářů. A pokud jsi pravým fanouškem zemědělství, tak www.farmfan.cz a tam si můžeš objednat nějaké oblečení se zemědělskou tematikou. Tak se mi hezky a u dalšího videa. Čau.